Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího livestreamu z GTA 5 online a dneska tady nejsem sám, jsem tu společně s Pedrem. Ahoj Pedro. Ahojda, já jsem Pedra. Pedra, ty jsi Petarda. Jo, já jsem Pedra. Je tady s náma i Gamer, čau Gamer. Ahoj. Ahoj. Tak, ok, a už jsme komplet. Ment tady není, protože Ment je, pokud vím dobře, tak je v Miami, jestli se nepletu. Prostě no, jako asi jo, no. Možná prostě to má dobrý, no. Prostě, no to prostě má dobrý. YouTube live prostě, takže jo, no. Si užívá někde. A jinak čekal jsem už hodinu. Dobré, tak si se dočkal konečně, kamarád. Děkuju všem, co jste dneska přišli. Po delší době je stream a tak jsem se na to zavolal hnedka dva pomocníky tady. A teďka odborníky, tady... odborníky, ne pomocníky. Odborníky, dva odborníky na GTA, tak, přesně tak. Ale hlavně mě, jsem hrozný odborník. A uvidíme, co dneska všechno vymyslíme. Už tam lidi píšou, je Pedro, je Gamer, ahoj, ahoj. Jinak by měla být menší odezva, mně přijde. Přijde mi, že by měla být menší odezva, že byste to měli vidět jako rychleji, to na tom streamu, to co dělám. Tak zamávej teď. Zamávám, jo? Tak. Počkej, mávám, já to nevidím vůbec. Mávám a uvidíme, za jak dlouho to Gamer uvidí. Já už si vidím. Na tom streamu. Tak, jinak, co říkáte tady na tuhle mojí káru? To je hodně dobrý auto tady tohle. S tím dneska pojedeme na pašeráky, hoši. Mám tady přímo dneska auto. Dneska budu zlej, jindy jsem hrozně mírnej a poklidnej. Teď vidím, jak máváš. No, teď vidím, jak máváš. To je prostě, to je dobrý, to furt zkracujou, furt si s tím hrajou. Teď. Někdo píše do chatu. Prej, Ment bude hrát v kriminálce Miami. Ano, bude tam hrát hlavního podezřelýho, Ment. Ne, já nemůžu nic říkat vlastně, já nebudu radši nic říkat, protože kdybych zase něco řekl, tak mě pak tady budou ostatní youtubeři osočovat z toho, že říkám něco, co nemám. A vy tomu pak budete věřit totiž. A já si dělám přesně, sám, to tak není. Přesně tak, to si tady musíme říct, zrovna my tři. To si musíme my tři ujasnit, takže prosím vás, vy všichni, co se ptáte a... Že Pedro někdy řekl na streamu, když jsme tady všichni tři, že jsem se s Gamerem viděl a že jsem ho nějak vystrašil, nebo on mě vystrašil, nebo co? Prosím vás, my jsme se neviděli. To byl kec od Pedra. A já už jsem to potom říkal, jakoby, a to bylo kontra, protože mě zase někdy všichni psali, jako, že když jsem streamoval, že já jsem někde někoho seřval. Ne? Že křičí na lidi, že pokud mu nevykáte, takže na vás bude křičet. To byla taky sranda, pochopte to. My tak... si děláme hodně jako sranu, my jsme jako žartéři, takový trošku. Žartéři. Jo, takový jako schlandičkáři. Pedro trošku žartuje. Jirko, byl o tobě článek v novinách. V jakých novinách? To by mě zajímalo, co tam psali, je teda pěknýho. Jinak děkuju všem, co jste přišli, je vás tady 1351, teďka hnedka na začátku, díky moc. A jsou prázdniny, venku je krásně, takže počítám, že hodně lidí tráví ještě čas a vody. Já nechápu, že vůbec za tím kompem někdo sedí, že jo, v tomto tom počasí, no. To jako obětoval prostě, jsem se. Jako to Pedro... prostě musí být úplný prostě nulifezy, nebo já nevím. Ne, Pedro, obětoval no, jasný, jsem se. Jasný, hele, tak já se raději půjdu smažit vent, jo, když mám tady chládek prostě, jo. Je Pedro, je vidět, že ty jsi zrovna venku třeba vůbec nebyl, jako. Mám tady větrák, takhle. Máš větrák doma? Na efekty, takhle. Počkej, na to se podíval. Na to se podíval. Oh, leka. Jak to hučí. Tak, to tady na efekty. Takže kdyby se vám zdálo, že mi tady vleje krásně ofinka, tak je to právě díky tento vzduchovým efektům. Už jde do včetu Ostrava. Ach jo, to je klasika. Gogo má teď 1 000 000 subs. Jestli je to pravda, tak gratuluji Gogovi k překonání milionu. Tak to dal teď? Jo, takže ty to je super. Já nevím, ty vole, no. Je to hustý, že to dal někdo, kdo mluví v videích čistě jenom slovensky. Nemá, ještě mu chybí 2000. No, tak to bude mít. Takže ještě nemá, jo. Pedro, jsi takovej hajzl, ty jo. Tak to bude mít neděli nebo v pondělí, no. To má 2000 za minutu. Ale všichni to sledujte a potom můžete všichni popřát. Jo, to, ne, jako to je hustý, to je fakt hustý. Neděli, anebo v pondělí, ty jo.
To bude mít už, to bude mít zítra. To bude mít sobotu. Myslíš, jo? Jemu přibývá přes 1000 něco za den, no. Jo, no, na 100 pro, kámo. Jinak, proč nebyli včera Simíci? Je to poprvé, snad od té doby, co točím Sims 4, že nebyli včera ve čtvrtek Simíci. A bylo to z toho důvodu, že jsem byl v Milánu včera a pak jsem jel na oslavu vlastně do firmy, kde jsem předtím pracoval, tak tam byla oslava. Takže jsem neměl čas, kdy je natočit, takže proto nebyli. Ale nebojte, budou Simíci a bude speciální díl, mám připravený, to se musíte bát. Tak co, hele, gamere, pozveš mě, nebo jak to bude? Já teďka zprovozňuju GTAčku. Jako na jídlo někam, bylo. Nebo na jídlo, jo? Já, jaký hlad, pozveš mě jaký? Hej, mě to v město furt zapíná to GTAčko, ale strašně dlouho. Jo. Já to, že jsem ve hře v té stepu, furt se snažím udržet diváky při životě a... Já jsem se rozhodl, že od teďka budu strašně vážný, nevadí to? Nevadí to. To nedokážu, ty vole! Blbec. Jsem ráno sněd takový divnou koblihu. Jakou koblihu? Co to? Byla to kobliha, ty prase? Sobě, nebo já nevím, prostě jo. Přepni kameru, OK, já přepnu kameru. A ty už jsi ve hře, Jiřino? No, já už jsem dávno ve hře. Aha. A Gamesíku, ty to zapínáš ještě? Jo, ono se to předělává. Já jim říká nějak potichu. Petr nám zatím zaspívá. Jo, tak může nám Petr zatím zaspívat. No. Jo, jo. Počkej, dneska jsem, počkej, co jsem to dneska zpíval na streamu, počkej. Pa pa pa, pa pa pa. Pa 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 pa. Bude hits, Jiřino, bude hits. Bude hits. Bude hits. Ty krásu. Počkej, dáme tady novou. To bude sakra hits. Jako chápeš to? Má být 37 stupňů ve stínu, chápete to? Kámo, strašný hit je. Hrozný hit, no, a já pro jsem někoho, to hlavně... Kdo byl u počítače, tak je to v pohodě, ale já si tady jdu do Karlových Varů a tam to úplně v pohodě nebude, tyjo. Hele, já tady v kanclu, já jsem to chtěl říct na začátku, nějak jsem na to zapomněl, ale já tady v kanclu mám nějakou jakoby stranu té budovy, do který pere celý den sluníčko. Takže já tady mám dopoledne klídek. Žeši, vy jste strašní to, jako při zdi sráči, to je hrozný s váma, tyjo. A pak tady odpoledne a večer mám ukrutný vedro, nechutný hic a nejde to prostě vyvětrat. A když otevřu okno, tak je mi tady ještě větší hic, prostě, já nevím, co mám dělat. Já tady sedím ve slipech a přilepil jsem se na tu židli a teď nemůžu vstát. Jak ty, všech ty to? Streamuješ nahej, ne? A... No, jenom od pasu dolů, když streamu, že? A teď jsem úplně nahej. A přilepil jsem se na tu židli, ne? A nevím, co mám dělat. Já jsem tady přilepil, já nemůžu jít domů. Nalej tam horkou vodu. To a není led, to... on tam nepřimerzl. Nalej tam horkou vodu, on nepřimrzl, naopak musíš... Ne, říkal, že je přilepený, že jo? No tak, ale on nepřimrzl, ne, horkou vodu, musí právě naopak, musíš úplně Kapiš studenou to, vodu, ne, musíš ty... úplně studenou vodu, aby se právě zcvrkl a odlepil jo, se. Jo, jasně, no, to je pravda. Jo. To půjde ještě, abys to zcvrkl nějak, nebo... Jirko, tak... pozdrav všechny Martiny na světě. Tak zdravím všechny Martiny na světě, ahoj, všichni, ale úplně všichni Martiny. Všechny Martiny. No, všechny Martiny. A ty nevím, jestli myslí jako Martiny jako chlapy nebo Martiny jako ženský. No, Martiny jako ženský samozřejmě. Jo, tak zdravím všechny Martiny na světě. Hele, už jsem ve hře, co mám dělat? Super, a máte založený svůj svět, nebo jak to máte? Já se jdu napít jenom. Já takhle střízlivě nemůžu hrát. Tak. Tady ve Španělsku je větší vedro. No, chystám se tam ze ségrou příští týden a má tam být 40 stupňů. No jak to mám teda, co mám udělat, Jiřinko? Já jsem sice odborník, ale tohle to zrovna nevím. Počkej, a ty jsi ve své nějaké, nebo jsou tam i jiní lidi s tebou v té hře? Prostě jsem dal online a připojil jsem se do nějakého onlineu tady. To bych chtěl, tady dal, jiní lidi. To bych chtěl, abys dal story a založil svoji mapu, jakoby svoji jako solo. Takže dej escape, dej si, že chceš quit online nebo něco takového prostě. Ty vogo. No jo, to je strašně složitý. Escape. Ne. Jirko Gamere, proč už nenatáčíte Don't Starve? Hele, to není, že bychom ho nenatáčeli, jak jsi mohl všimnout, nebo mohla, teďka nevím, kdo to psal, jestli kluk nebo holka. No je to tak, nenatáčíme to teď, tak, jo. To není, že bychom ho jako přestali natáčet, ale my teďka nenatáčíme nic, protože jsme se vlastně nepotkali s Gamerem. My jsme se teďka, naposledy jsme se s Gamerem potkali jako... Jak jsem o tom vyprávěl na streamu, no. Ne, já myslím na TeamSpeaku, osobně Aha. jsme se ještě nepotkali, ale když jsme se potkali tady na TeamSpeaku, tak jsme se potkali. Když bylo minule GTAčko, vlastně, no a teďka je znova GTAčko, takže ono hey, je docela. Já jsem chtěl vypnout, jako ten online, vypnul jsem si celou hru. Ach jo.
Říkají, že jsem odborník. Do čeho jsi to duši dal? Do čeho jsi to duši dal? Ach jo, ty jo, ne, já se vybiju na těch pašerácích, kámo, ty dostanou hrozně. Já jim dám, počkáš tam na ty pašeráky, já jim dám. Za to vedro, kámo, ty dostanou, prostě vůbec si to nasypali na koblihu jako dneska ráno, nechápu. Gamer, ty už založil jsi ten online? No, řeším to, řeším to. Je, tak já tak nevím. Jsme už, tak a už jsme klidní. Jsem vezmě čokoládku. Já to založím, ale musíš mi říct jak, já zapínám hru teďkon. Gamer je negr, proto mu horko nevadí. Tak když je někdo černý, tak bude vadí vedro, jo? Ježiš, co to je za logiku tohle? To bylo rasistický tohle, tyjo. Co je tohle za logiku? Hej lidi, včera jsem byl na Méďovi dvojce. No, a co? S Hausem? Jo, kámo, ale. To je ultra dobrý, to je lepší než jednička. To já věřím, tyjo, se na to těším, až se na to pobojat. Víc nebudu radši říkat, nebudu spoilerovat, ale fakt se ne, na to ne, podívejte, to, ale fakt je to dobrý. Hele, jsem přihlášený, tak dám co dám teda, story tak. Mode. Dej story mode normálně, no, a z něho potom založíš online a ten online založíš tak, že bude jenom pro invite only. OK. Tak vydrž, už to zapínám. Jirko, natoč FNAF 3, to nevím co je. No FNAF ne, ty neznáš FNAF. Five Nights at no, FNAF, Freddy's. Ne? Jo, Five Nights at Freddy's. Dobrý, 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 dobrý. Já to natočím. To natočím, natočím, příští týden. Jirko, ale už to točil Gogo. Jirko, zaspívej s gamerem. Nech vám prindě aj Gogo. Takhle, já vám chci něco říct ještě, jo. Já bych hrozně rád hrál třeba úplně se všema youtuberama. Ale ono to není tak lehký se domluvit třeba už jenom se samotným gamerem. Natož, nebo se mnou. Že ještě tady může být Pedro. Natož ještě bych tady měl domluvat Goga a třeba ještě Menta. A Herdina a Maziho a já nevím koho ještě dalšího. Flygana nebo kdo ještě s námi mohl hrát. Prostě těžký. Hele, jsem ve story modu dávám online a mám tam dát teda co? Play GTA online nebo co to má, no, jak to mám udělat? Online, ano, play GTA online, ale tam musíš dát potom, že to bude jako invite only, to se tě nabídne. Aha, já tady mám cut to chase, ok, tak dám enter. Jo, invite only session. Tak, super. Jo, je. Yeah. Jirko, na co máš dvoje sluchátka? Takže, v těchto velkých slyším hru. A v těch malých slyším Pedra a Gamera. Protože já mám dva počítače, víte? Já na jednom hraju a na druhém streamuju. A to je jedno. Jirko, bude ještě jiný vlog z youtuberingu? Ano, bude. Hej lidi, nepíšte tam ty hnusné věci, tyjo. Jo, fakt, já nevím. Píšu? Jako nevymýšlejte si, že máte nějaký nemoci a tohle, abych vás pozdravil, to fakt není pěkný, tohle. Prostě to je fakt blbý, tohle. Jsme v Chorvatsku, je tady strašný vedro. No, to se nedivím. Kamaráde, to musí hrozný vedro. Jsem jinak v online, jo, Pedro, to mě taky pozvi. Aha, tak jestli... Počkej, já jsem zapnul příběh nějak. Ok, tak já to jdu založit. Založ to radši ty, protože já jsem úplně neschopný. 2000 years later. Pořád stále stejný Jirka v garáži furt. Řekni okay. Gamerovi, ať si dá mega dobrý hlas. Že si mám dát? Mega dobrý hlas. Je tady 2000 lidí, vítám tady 2000 lidí, díky moc všem. Jak co jako jste mega tady... dobrý hlas? Nevím, napsal mega dobrý hlas si máš dát. No normálně mega dobrý, ale ne tu ten trapnej, který používáš normálně. Chlapče, gamer má mega dobrý hlas jako. To jsi neměl říkat, tohle teď je naštvaný. Já tady potím karamel. Pedro, ticho. To jsou komentáře. Jirko, já jdu taky do Španělska týden. Tak super, Lukáši, super. Tak se tam potkáte. To se tam potkáme ve Španělsku. Hej, normálně musím pochválit a musím tady vyzdvihnout dvě slečnice, na mě čekaly na letišti. Já jsem se vracel z Milána, teďka, kdy to bylo včera. A normálně vyjdu z té letištní haly a vyjdeš jakoby do, jakoby ven z exitu a tam prostě dvě holky, ne úplně. Jirko, ahoj, můžeme se vyfotit a já. Jo, jasně, můžeme, v pohodě, jo, tak jo. A říkám, a vy jste letěli stejným letadlem, jo, nebo že jste si mě všimli. Ne, my jsme viděli na Instagramu, že zdával fotku, že letíš z Milána, tak jsme se ten let našli. A zjistili jsme, že letí hodinu před naším letem, tak jsme přijeli na letiště dřív, aby jsme tě tady potkali a čekáme tady na tebe. A opět, cože, si děláte srandu, ne?
tak úplně jsem měl prostě mega radost, že... Jo, dobře vystalkovali. Tam takhle... To si Gabrova noční můra. Tady dobře vystalkovali. Pedro, co tam děláš? Ty seš pivo. Hej, ta moje postava se furt sprchuje, já to neumím přerušit. Jo, už to mám, dobrý. Hej, tak pozvete mě už proč, jdu té Pedro, hry. Víš, proč se pořád sprchuje? Protože seš prase. Normální prase seš. Tak jo, hele, já jsem v onlineu, když tak já můžu něco udělat. A jsem v only invite, tak když tak dej, můžu tak zvát. Tak nás pozvi home, zvláštní. No, tam máš jo, to... kamarády jo. A tam nás napozvi všechny. Social? Mhm. Počkej, já už tam založený. Ne, home, tam v home. Ne, já už tam založený už, jo. Tak jo, tak jo, tak mě pozvi. Tak, a máš, Jirka, máš mi přátelích? No nemám, no, jako nechci se s tebou moc kámošit. No, jaký právě. To je na mě jako hnusný. Promiň, ty lidi ale jsou hnusný, říkají, si dáš hustý hlas. Gamer, neposlal jsi mi to. Jo, už teď, send you invite. Akce. A ty mě pak můžeš pozvat, Jiřino, nebo můžu, ne, hodně? No, můžu. Tak okej. Okay. Ježiš, ono prší, jo, tak to si děláš srandu, kámo. U mě je krásně. To nebudou pašeráci. Jo, u mě taky prší. Ty jo. To drink more whisky. Pojď. I have to drink more whisky. I have to drink more whisky. I want more whisky. Farmářírka, tyjo. No jo, no. Jinak, kdo by tady byl poprvé, neznal nás, tak GTAčko streamujeme docela dost často, takže můžete dole dát odběr mě a potom, když si rozkliknete další informace v popisku videa, tak máte odkaz i na Gamerův a Pedrův kanál. Takže můžete dát odběr i jim. Taky točí videa, kluci, kdybyste náhodou neznali. No a já už končím. Co už končíš? S videama? S videama, no úplně. Už se konec. Jsem rád, to že to říkáš ty a ne já. Ne, já si dělám srandu. Dělám si srandu. Pozval jsem tě, Pedro. Jo, už jdu na to. Já jsem jenom poslední to a... Gamere, beru no. To na pašerák, jo? Game invites, tak pojď, accept. Oh. Oh, yes, běž. Opičák Pedro Brejte. Jsem tady před barákem. Někdy se ptá, Jirko, jaký máš názor na adblock? Hele, já sám adblock používám, jako na některých stránkách. Protože prostě některé stránky jsou prostě s adblockem, dá bez adblocku nepoužitelný, úplně upřímně. Ale prostě pak jsou stránky, kde mám na schvál vypnutý, ať už jsou to stránky, kde vím, že dělají moji kamarádi, nebo chci prostě podpořit, a ať už je to třeba YouTube, kde mám tu reklamu zaplou, abych věděl, co tam zobrazuje, tak tady prostě to mám vyplý a ale jako každý ať si používá, co chce, jak chce, ale prostě když to budou používat všichni, tak to dopadne tak, že za chvíli se za to prostě bude platit, no, takže to jako... Ale mě se to na tebe nechtělo připojit nějak. Mě to napsalo, že už nejsi jakoby v té hře a že... Jsem tady u gamera. No tak nevím. Tady jsi? Pozval znovu. On nějak mi to teď načítá strašně dlouho. Jirko, jak se jmenuje Pedro? Real Pedro's Game. Ale on tě asi bude muset to... Ale znovu jsem tě poslal, Pedro. No jo, tak mě jste to nějak... Já tě jdu vyzvednout. Pedro, máš tam žádost, jo? OK. Jestli mu vůbec přišla, jsem měl plný žádosti. Přišla ti? Hele, game invites mám tady, počkej, Jirka Krásna. Friend request. A jak seš ty? Pitičko. Potržítko. Accept. Přijal jsem tě? Ne, jo? Snad jo. Proč to Pedro nenatáčí? Game invites, accept. Proč bych natáčil? Co to mám za klaxon, na to jsem úplně zapomněl. Když tak tam máš potom ještě ode mě pozvánku. Já jsem zkusil teď znova na toho Jirku, tak uvidíme, jestli se mi to povede připojit. Počkej, Gamer, já jdu pro tebe, ty mě ujíždíš. Lidi, já nestreamuju, protože teď streamuje Jirka, tak prostě třeba někdy možná zastreamuju zase s Jirkou u mě, ale teď streamuje Jirka, takže proto půjde nestreamuju. Půjde zadu, Gamer. Hele, asi jsem u vás teda. Asi jo, jsem tu v baráku. Ne, nejseš, jo, seš tady, jo, už tě vidím. Hej, gamere, neukazuj na mě a pojď nahoru.
No, nějaký zbraně. Tam, že jo. Nahodíme ho vodou, tak je. Škoda, to nesmete. No. Jo. Jo! Tak nestřílej, gameři! Party! Ježiši, já jsem se snažil, aby to auto bylo nezničený. Že pojedeme tady za Petrem. Prej party nastoupil, že stříle. Ach, já se zbláznil. Kudy za Petrem? Jedu dobře. Jedeš. Ok, good. Hoši mě jak spadla hra. Ne. No jo, fakt. Jeď za Petrem, tady rovně kousek doleva. Fakt mi spadla hra, bez srandy. A tak já myslím, že máš počítač od... Petro, tak to vydrž. No v pohodě, nevím co je, nějak to. To je prostě prokletý stream, když prostě streamujeme více lidí jak ve dvou, tak je to prostě vždycky prokletý. Co blbneš? Co? Kámo, kdy nám zničí auto, takhle policajti. To jsou šišky. Tak dobrý no. Který bouchaj. Budete točit Left Behind? Left Behind, to nevím co je. Hola, ale koukej na to auto, ne, koukej na to auto. No, koukám. Kámo, vystup si z mýho auta, okamžitě vypadni z mýho auta, ať nám ho nezničí, že bude cítit. Ajajaj. No nic, tohle nemá jiný řešení prostě, no. Ne, vypadni z toho auta, gamere! Musíme jet pryč, jdu po nás policajti. Ne, gamere, musíš to auto nechat tady. Já si chci na pašeráky. Pozvěte mě znova, prosím. Ty jsi parchant. Tohle nemělo jiný řešení, gamere, z tohohle nebylo jiný východisko. Počkej, invite. Pedro, invite to game. Máš to tam? Jak mě zabili? Budeš zas točit Lego? Budu. Rust už točit nebudeme asi, ale... No nevzali mi policajti to auto, že ne, gamere? No, jsem ti říkal, nedělej blbosti. Dvakrát jsem ti to říkal. Cože jsi říkal? Říkal jsem ti, nedělej blbosti, no. A jak to dopadlo? Podívej se na to. To z mě prostě zastřelit. Gamer ti říkal. Hashtag Jirko, karma. Nestřílej, Jirko, nestřílej. A ty si pořád střílej. Neházej ty bomby. No. Je mě hoří pneumatika. Oh shit. Oh shit. Petro, jsi na nás už připojený? Pojím se. Trvá mi to, no, sorry. Jdem, já jdu pro auto. Už jsem napojený, už jsem v baráku asi někde, tak chvilku budu. Já bych si chtěl zahrát golf tady. Praskla mi guma. Golf je hrozná noha. A sakra, kámo, tak to je ale velký problém. To je ono. Okamžitě zajď do lékárny, pro posty, no. Okamžitě. Pro co? To není sranda. Teďka dostal. Pro posty norkámo, jinak si v loji taky, to se může stát jako spousta věcí, ještě takhle jako to neriskuje, jako to byla. Ale prostě. Já myslím v autě jako guma. Jo, auto. Aha. To asi mám radši do toho, ne, do servisu. No, asi do servisu, no, radši. Oh, co to je za káru, to chci, už mi ujeli. Pedro, kde jsi? Já se s tebou chci skamarádit. Jsem u baráku, pojď se skamarádit, ale doufám, že ti taky nepraskne guma. Jako Jirkovi. Jo, hele, tak to počkej. Já se kamarádím jinak trošku. Aha, ty mě chceš zabít, viď? Ty mě chceš zabít. Já jsem říkal, že se chci kamarádit. Počkej, hele, a kdo je tamhle to? Ten, to seš ty? Já ti policajti nechaj. Jak to dře to kolo? Pitičko! On po mě ten hajzlu! On po mě hází molotovi. Protože já se chci zkamarádit a ty...
Tak jsem ti chtěl pokřtít auto, ne? Ježíš Maria, ty to děláš taky slečinka, ne? Pojď, to je hrozný. Ty jsi parka. Tady máš. Ale škoda, že to není vidět na streamu. Jak po mně chtěl, on po mně chtěl hodit molotov, já jsem se proti němu rozjel a on ho hodil a přehodil mě, já jsem ho sestřelil. Tím autem. Vedle, pitíčko. Snaž se trochu. Tak, hele, já už mám... Pitíčko! Hele, už mám své auto. Škoda. Jo, teď jsem tě dostal. No jo, ale nehořím. Chceš ukázat, jak budeš hořet? Ne. Já jsem tady něco naklikl, vůbec nevím, co to bylo. Počkej. Dobrý, už můžu. Jedu za váma, chlapi. Jo. Hrajem si tady, my si tady s Pítičkem hrajem. Tak to si vyskrýnu. Oh, ne. Ale tady běží Pítičko, je hajzlík. Jsi šparchan, pak že jo. Ale počkej, ale tak ty jsi začal, ty jsi rovně začal házet tím. Ty tvoje nesmysly prostě co, no nic. Prej, no nic. A za tebou! Tak před tebou. Lol, on žije. Já jsem zavěděl, co mi tam dělat. Ne! Ne! Oni vždycky jenom umřou oba, ne? Vlastně. To je blázen. Jo. Proč nebyli simíci? Hele, říkal jsem na začátku, když tak to pust od začátku, tenhle stream. Pitíčko. Hola, pitíčko. Volá. Pojď sem. To já tak Pedru. Závidím prázdniny, tyjo. Pojď Pedrušku, pitíčko. Pojď sem, pojď. No neboj se, ty malinké. Pojď. Dobře, tak. Hej, dívej, co dělá, on mě chce oplodnit. Kámo, mě zastřelil pitíčko. Pedro, už jedno, jo? No tak jdem, jo. Jdem na pašeráky, jdem. Už to necháme. Pojď, Gamere. Pedro, už to dostal. Počkej, kde jsi? Počkej, jdu za váma. Pojď, Gamere. Jo, počkej. Hej, tak. Počkej. Co mi chce udělat zase? Nic. Pojď Pedro, dozadu naskoč. Jo. Jdu. Ne! Kdo po mě střílí tady? Pojď, nasedněte! Nasedněte, jsou tady policajti, Pedro. Jdem. Sedni si. Jo, aha. Pedro, sedni si nebo spadneš. Dobrý. Zdráme. V klidu. A nestřílejte. Aha, pozdě. Tady je stopka, musíme zastavit. No jo, to kámo. Pedro, jako drž se tam vzadu, Pedro. Já se držím. Jdu se strašně pevně. A Gamere, navigaci. Pojďme trošku, týmová hra tady trochu. Před náma, Fiesel před náma, kámo. Vidím ho. Vydrž, já se třesu. Víš co, jak říká Gamer? Pod lampou je největší tma. Přesně, ale otáčí se, kámo. Oni vystoupili z auta. Ne, no, dobře. Hej, ono, počkej. Doleva. To byl pašerák, víš? Doprava. Ne, nahoru. Kámo, dobře jsi teďkon uhnul, to bylo dobrý, já už nejsem hledaný. Já už taky ne. Ale než jsem si chtěl vystoupit a protáhnout si nohy. Přece jenom už jsi řídil docela dlouho. Přece jenom jsem měl trošku hodičku za sebou, jak jsem už, myslím jako policejní. Nestřílejte, prosím! Myslím jako policajní, prej. Policajtama, jo. No víš co, aby to jako to... S policajtama, no, to je policajní honička. Gamere, tady máš tu svou reklamu, Gamere. Jo, to je dobrá, no. Oni jsou ještě další potom.
Tohle jo, jako. Vidíš jí? Tohle? Jo. Jo, pěkný. A jak? Ona chudníka, člověk tady střelí do billboardu a ona se může zvláznit. Nastavíte mi někdo na tu mapu, kam... Smell like a bitch, tam byl nějaký billboard, bilbo. Smell like a bitch. Ach jo. Dejte 5 hvězdiček policajtu, to bychom mohli potom po pašeráci dát 5 hvězdiček policajtu. To není problém, to je hned. To tady řeknete Gibrově a Pedrově je to hned. Ono, to je ono, tak se mi to líbí. Ej, kdybyste nestříleli, tak se my dá i říct. To Pedro střílí. A já jenom tak opatrně, jako. Jenom tak jako hodně namírno. Jak ty lidi křičí, ne, všichni. Takhle, pozor, já sleduju pašeráky, jako. Už jako cestu. Oni můžou být i tady, že jo? Můžou být i tady. Pašeráci. V noci asi, oni... nevím, jestli. Tady byl pašerák, no. Málem to dostal. No počkej, ale tady pašeráci to... jsou na motorkách, ne? No to taky, ale některý jsou právě schovaný. Jakoby v autech. A vypadá jako normální lidi, že vlastně nejde poznat. Ale já je poznám. jo, takhle. Ježiši, to je. A hodně dětí třeba jsou jako pašeráci. Možná se pro nás budou policajti, hej. Ale já za to nemůžu teď. Hej, po nás někdo, za náma někdo jede. Pedro, nemeš to pistoli, potom po nás jdu a my se furt divíme. Ne, to seš ty, gamere, to není Pedro. Ale tak když on tam jurí s tou pistolí furt, má. Ale ty tam hážeš bomby za nás, gamere. Jaký bomby, prosím tě? Jo, já jsem si říkal, co to bouchá. Já tady můžu troubit jak zběsilej, ale prostě nevím. Nahoru, zapašte. Tak ono, kde jsi to udělal? Kde jsem mu to naučil, chlapce? Lidi, myslím si, že záznam určitě bude, myslím si, že Jirka to má podobně jako já, že záznamy na YouTube nechává. Přesně je tak. Je to tak? Přesně no. Tak. Mě dopíše, můj poskytovatel internetu je úplně na hovno. A gratuluju ti, vítej v mojí partě. Tady jsou taky pašeráci, ne? Tady na té. Kámo. Kámo, pašeráci. A sleduj, ty vole, pašeráci. A pojď. Kámo. Jo, to jsou policajti. Já už jsem je chtěl zastavit, kámo. Už jsem smikoval tady, že pašeráci tady jenom. Já na ně úplně namířeno tady z kapoty, ne? A říkám, budu střílet. Tak jo. Dobrý, jo. Dobře. Jako takhle. Možná to byli převlečený pašeráci za policajty. To mě nenapadlo, kámo. Počkej. Nejsou tady? Jsou jich auto, pašerát, počkej. Běž zastavit, tam je světlo. Počkej. Dobrý, jdem. Počkej, ještě to druhý, počkej. Tady by měl gamer zauřadovat, ne? Dobrý, jdem. Teď se uláže bomby. Dobrý, můžem, už neujedou. Počkej. Dobrý. A jedem odsaď. Jak to hodně z toho pravýho mokýka úplně ve stylu, ne? Já umřu. Proč? No to mi určitě až to bouchne, jak umřu. Já umřu, jako... Jak úplně vydáš tu ruku z toho pravýho vokinka a hodil to jakoby za sebe, ne? Úplně přede mě. Jakože vůbec nic. Jakože nic. Gamere, hoďte na to lešení, pojď. Počkej, nemůžeme to tam hodit, ne? Když to bouchne, podívej ne, se. Ne, normálně to tam hoď. To je v pohodě, já jsem krytej, já jsem jako... V pohodě, já jsem docela cítím se tady dobře, jako. No, dík. Kam jsi to hodil, ale... Na to lešení, ne? Ale to nebylo molotov, ty jsi tam... No říkali jste bombu. Ne, pohodě, dobře jsi to udělal, Gimsy, dobře jsi to udělal, dobrý to. Ježíš, tak řekneš, hoď to tam, ne, tak to tam hodím takhle. 3000 lidí, všechny vás tady vítám, 2500 lajků, díky moc za to a díky všem, co se díváte z záznamu. Dneska no a ty pašerácký auta jsme taky rozstříleli, no, fakt super, no. A teď tady hledáme možnost pašeráku. Hej! Pomoc! Ježiš, je tam mě... Ty jsi ještě zapálil sám, ty jsi šťůňťa. Nech mě! Prej, nech mě, boom! Zastřelí mě. Lagy máte. Jsou tam nějak hodně lidí, že mají lagy, no. Což je nějaké podezřelé. Hle, ale to běží v pohodě. Lagovat by to nemělo, dropy tady žádný nemám a všechno by mělo běžet v pořádku. Ale to auto tady pořád je, ale... Hej, pitičko. Kde jsi? Jsi parchant. Jo, to je dobrá zbraň. Jako musíme tam... najít nový auto, no. To tvoje toho moc nevydrželo. Hej, tady je nějaká liška nebo něco?
Já vždycky vidím jenom ten nápis pítíčko, střelím tam tím raketometem a pítíčko zmizí. Úplně totálně ze světa. Ty žiješ, pítíčko? Nebo to je Jirka? V klidu, v klidu. Pojďme se na to vyprdnout už. Au. Au. Prý, au. Au. Tak co, jdem najít káru nějakou? No, ona je stejně noc, můžeme dělat ještě kraviny, protože... Jau. Dobře ses zabil sám. Kámo, tak jak... Jo, dobrý, dobrý, žiju, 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 ne. S pítíčkem je sranda. Potkali se. Já ti ukážu, jak ukončuju pítíčka vždycky, Jirko, až vykoukneš někde. Kámo, víš, že to stojí peněz tohle? To je jedno. Ale baví mě to. Ty krásu. Takhle, doupovně policajti, nechápu proč. Tak to aspoň je. Přijedou. Může přijedou. Kluci, budeme mít auto. Musíme dát co nejvíc policajtů. Já nemám sniperku, myslím, že umřu. Musíme dát co nejvíc policajtů. Oh, dobře, kámo, pitičko, bylo dobrý, to bylo dobrý. Jo, dáme, dáme policajtě. Chápete, že když vy dva se zabijete, tak to nikdo na streamu nevidí. To je pravda, musíme zabít Jirku. Jo, no. Pojdeme ho zabít. Pojď. Já ho vypnu, jo. Teď jsem tě musel zabít. No, musel, no, nezabil. Kolik ti zbylo? Hodně. To byl bost. Hej, pojďte toho, pojďte na tu cestu a budeme vypínat policajty. Dobře, dobře. Jo! Jo, zabil jsem ho. Hele, tak co, jdem na ty fízly, mě došly zbraně. To je parchant. Šel bych na ty policajty, než bude den. Tak jdem. Tak u gamera. Nestřílej, no, gamer, nestřílej, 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 nestřílej! Ne, gamer. OK, dobře. To byla poslední. Aspoň jsem blíž, dobrý, jsem blíž. Tak jdem. Máte body armor? Já ne. Já si dávám body armor a jdeme na to. To nevím, co je. No, že ho máš koupenej a pak ti to. Hej, Gamezy. No. Ha, tam jsou policajti, tam jsou policajti. Tomáš za tu tam jsem někoho viděl, ne? Tam byli policajti dole. Tady jsou. Kde? Už jedou k nám jedou. No. Tady. Pojďte. Jo, to je ono, přesně tady vás takhle potřebujeme. Tak jo, pánové, věn si přijďte. Běžte po těch aut, bacha, bude tam bouchat, Pedro, pojď to. Proč by to bouchalo? No, to uvidíš. Aha, okej. Okay. Jo, jasně, pítíčko, už to vidím. Taky nebude jiný řešení. Chci dát svůvnu radši. A zezadu, zacha, au, ne. Pítíčko, ty hajzle. Bacha, zezadu jdou. No já vím, já čekuju, ale oni se tam nemůžou dostat. Jo, oni jste tady, aha. Dostal to. Nahoře down. Co dole? Můžeš tam zase o tom dole. Dostal. mocný pitičku full out. Za chvíli tady vrtulník. Už ho vidím. Zkusím ho sejmout. Hej, já mám málo životů hrozně. Těžkám. Taky na tom nejsem úplně lépe. Ty ve měl jsem si nechat ten raketomet. Jsem mrtvej málem. Jsem málem mrtvej. Myslím, že nekryjeme za autem, no. Musím se za něčím kryt, tak to nejde. Oh shit. Nad námo. Hej, můžu si nějak doplnit životy, nebo to ta helikoptera! Jo. Můžeš si doplnit životy s čím? Co, to je co? Nějakou jídlem, svačinou nějakou.
to nemám. Tyjo, Pedro, bacha nad náma. Já to vím, a co mám? Jedeme na míleto, Pedro si nevezme sváču. Klasický Pedro. Prostě typický, no. Jirko? No? Jsou tady. Zprava, no. Já vím. Já tady nevydržím sám, hoši. Udržíš. Backup. Já mám 4 hvězdy. When you get it on now. No já nevím, odkud se tady teďka dostanu, no. Hoši se ptají, jak se teďka dostaneš pryč, nevím, hoši. Nevím, hoši policejní, nevím. Běžím nahoru! Ty kráso, kámo, teďko dostali do... dobře. Umři, umři pistolkou. Dobrý, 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 dobrý. Jasně, já proč se mi nezabil, mě došly náboje v té zbraně. Hajzlové! Sejmu jsem helikoptéru, padá, padá. Já umřu. Já taky. Ne! Živý ho mě nedostanete! Jsem mrtvý. Vry. Ach jo. Padadada, dada. Hajzlové, počkej, pomstím ti, Jirko. Mám žízeň, 30 lidí. Jo, dal bych si jsem nějaký mrtvý. Dobrý, tyjo. Mám plnou ledničku, ty. Tam jeden opaluje na zemi. To teď dopřejel vlastní. Kolik máte hvězdiček? Já říkám 3. Já 0. Takhle hlavně 5 nezískám, na to potřebujeme mít obrněný auto, jak jsme to dělali s mentem. A střílíš policajty, že jo? A získáš 5, já jsem získal s kámošem a 5, když jste dobře, jak to dáte bez obrněného auta. Ale my tady prostě nemáme žádný krytí nic, že jo, my na raketomety. No hlavně už nemáme brnění, že jo, jako hlavně já nemám ani zbraně. To nedáme, 5 hvězdiček takhle. To ne, no. Já si ho nasadím to brnění. Kdyby se ty hvězdičky mohly sčítat, tak jo. Já hlavně nemůžu trefit pilota tady. Teď se mi ukáž, pilote! Pilot down, ne? Pilot down? Pilot... Padá, helikoptera padá! Padá, nice. padá! Hezky. Oh, dobře. Tady je hodně aut, tyjo. Hele, střílíme tady z vrchu a už mám 4 hvězdy. Pacharu k nám, Pedro. Kde? Já vidím. Ty je přebijím. Já taky, no. Dobrý, dobrý. Vrtulník, Jirko. Zkusím ho sejmout, no, ale. Ale, asi jsem sejmul, asi dobře. Jsme sejmuli, dobrý. Dobře. Další. Dám inventář a dám si ten body armor. Hej, hej, hele, hele! Co? Já jsem ho vystřelil, on vypadl dolů a doma je spadnul. A kde je ten vrtulník? Vrtulník. Dobře. Kolik máš 4 pořád? 4 no. Jaký? Ale už svítá. Svítá. Hej, dole, dole. Do. Kde jsou dole? Je už no. Je vidím. Ježiši, oni jdou po mně jak slepice po kusu. Vrtulník. Sejmu ho. Snad jsem ho sejmu. Ne? Druhý jsem mrtvej. Druhý vrtulník. Ty vrtulníky jsou nepříjemné jak vosy. Pítičko, co děláš s tím autem? Jezdím.
Pojď, bude armor, pojď. Jo. Just one left. Jak se vypínají ty sirény? No, jako když chceš to... Ne, zabili mě, jako když chceš zatroubit. Neumíraj. No, nedá se nic dělat. Hele, každopádně. Už se rozjasňuje. Zbavil bych se policajtů. Tak jo. Ečko to není. No, tak já se nechám zabít, drobením, jo. Ečkem. Nechám se zabít. Jo. No, tady je vrtulník. Fakt? No, tady padal, tady lítal, ty jak blázen, úplně jak opilej. Já se zabiju sám, totiž. Nebo ne, to je blbý. Jo, čau. Hej, když tak nastupte ruší. Mám auto, když tak. Jo, já se jenom nechám zabít. Nejdou. Po Pedrovi, ale jo. Jo, já se nechám zabít. Tak tam můžeš dát sebevraždu. To nechci, počkej, to já se nechám. Tak. Zvuk je posunutý. Hele, zvuk by neměl být posunutý. Ale to je, jestli jo, tak to je YouTubem, protože YouTube jakoby něco upravuje, něco mění a vím, že mě to taky ty lidi píšou a když potom streamuju na Twitchi, tak je to v pohodě. Jirko, proč nebylo The Sims 4? Dobře, znova na to odpovím. Já jsem nebyl doma, takže jsem The Sims 4 nemohl natočit, protože jsem byl v Milánu. A tam jsem točil video. Hele, vrtulník jsem sejmul, hele. A The Sims 4 jo. Bude, jenom musím natočit jako speciál, mám pro vás připravený. Hrajete na PC? Ano, hrajeme na PC, je to napsaný. Z The Sims jako speciál? Mhm. Au! Proč to srazil? Chtěl zabít, ne? Ne, od fízlu. Dobrý, jdu Pedro, jsme tady dole. Jo. Volám Lestrovi. Jo, jak Pedro zakopne a spadne. Ne, dobře to se běhal, dobře. Můžem. Jdu po nás. Ale blbejci, jak běhají po tom poli, ne? Policajti na poli, prostě. Klasika, no. Proč po nás střílej? Protože máme dvě hvězdy. Proč máme dvě hvězdy? Že máme policajský auto, nebo co? Ne, musím zavolat Lestrovi jenom, on je kámoš. Zavolal jsi mu Lestrovi, jenom volám. Jo, volám, ale mám to šedivý. Já mu volám. Ty ve, s tím se zajdi k doktoru, ale kým, aha, to taky šedivý. Tak si s tím zajděte, ty ve kluci, jako to. Jako to není úplně normální barva, jako. Pedro, ty proč musíš být takový uchyl, to je hrozný. Tak ty seš, člověk řekne nějakou barvu a hnedka Pedro v tom vidí nějaký prostě úchylný dvojsmysl. Ty seš hrozný prase, tyjo, to je. Ach jo, strvejka. A co jsi představil, že mluvím jako šedivý? No tak říkáš, jako s tím jdu k doktorovi, tak jako nevím, co si pod tím mám představit, no palec, ale rozhodně myslím, nějakou... No palec, že máš, palec, jasně, že máš jako nějakou prasárnu bez tak, jako. Jasně, gamer, srovnej tady ty lampy. Tady ty dveře je tady štvu, ale s nima nehnu. No, stejně. Hoší! Hlavně nespadni. Hoší, skáčem! Ne, hlavně nespadni! Jo! Jo, to je jump. Jo, dobře, gamer. Houby, my jsme to přežili. To bylo dobrý. Musíš to vyrovnat. Dobře ty, kámo, tak teď si je dobře sestřás. To tady znám, ne? Tak tohle nečekali, kámo, že jo, jako... Wow. Tohle bylo hodně dobrý. Jdeme se třás, no. Pohoda. Hodně dobrý. Bum. Ne, to bylo na vybalancování, abych neodlítl. Počkej. Dobrej triček. Hej hoši, já už mám nové apsy, já chci zastřelit nějaký pašeráka. Hoši, hele, tady jsou všude na zemi dveře, Petro, nechceš je vyzbírat. Koukněte se na hey, to kámo, auto, jo? Hej, ale gamer, dobře potunil, pokud si myslíte, že jsem dobře potunil, tak napište jedničku do chatu. Super, kámo, takhle... Jak z toho má radost, úplně ne. Ty úplně, ale super, koukně na to, povedlo se ti to někdy? Nevím, nepamatuji. A ten triple kotrmelec? Tak zkus ještě jednou, vrát se zpátky a zkus ještě jednou takhle vyskočit. Ale to byl triple dobře, kotrmelec. Na zadní. To musíš dobře vzít, jakože ze strany, rozjedeš se, hodíš to, Jo. Tak
Ten byl kapotu. Na zahřátí, víš. Ale kapota, jo. Jo, super, super, tak už jsme komplet. Ještě jde něco od toho, od podle mě ty zadní boky jdou ještě odělat. No, to sklo jde zadní určitě vytlouct. Teď už je vytlučený, se dveřma. Na pravé není. Druhý. Počkej, teďka jsem odrovnal ten, ne? Nárad, na, ne. Na pravý straně sklo vzadu. Tak pojď game, rozjet to a udělej nějaký driček. Jo! A je to pryče. Jo, odrovnal jsem dva, tady ze předu nárazník ještě kousek, no. Takže to bychom měli další část. A pravou stranu musíš trošku. Jo, píšete jo, no. Jedničku, díky, super. Pojďme. Vyjď nahoru. Jump. To bude jump. No. A pozor. To je ono, počkej. Už je pryč, zadní sklo, dobrý. No. A teď, urvi majáky. Pimp my car. Kámo, jak tady, představ, že jsi takhle potkal lidi v takovém autě, ne? Ano, myslili. Tady ten týpek mě štve. Jo, ten neznal taky. Do chvilky. No, ale byl to hajzl, to jsme poznali. Ten takhle od pohledu, že Pedro to pozná taky, ty jo. A máme 32, což je obrácená 23, což je nejfake, náhoda. A 3 minus 2 je 1. Plus 2 vlastně. To je jedno oko, že jo? 3. Kolik stran má trůhelník? 3. Jo, to, 3. Náhoda a potom 3 minus 2 je 1, to je to oko. A vlastně 3 plus 2 minus 2 jsou zase 3, že jo? Ty kráto. No jo. Tyjo, to ani nenapadlo. No. Plus nárazník, bez nárazníku, 4 no. Kola, minus 1. Minus 4 dveře. Vepředu máme jeden nárazník, když se podíváte, Joši. A ten má kolik konců? 3 a to je trojúhelník, náhoda. A teď couváme, náhoda. Jedem na pašeráky. No jo, já bych rád, ale gamer tady změnil trasu večka. Ne, v pohodě. Pedro zase nikomu neudržela ruka. Když on byl hrozně nesympatický od pohledu, sorry. On na mě tak divně čuměl z toho auta, jste si to nevšimli. Pedro, neštěj mě nebo já zastavím, aby vyhodím tě z toho auta normálně. Zastav, gamer, zastav. Ty zastav. Vole. Pedro, tak ten konec. Jirko, nech to na mě. Počkej, ty vole, Pedro. Okay. Ty děláš pradu zás, ne? Co jsme ti říkali, Pedro? Hej, oni mi šikanujou! Pomoc! Vem ho tím obučkem. Pedro, budeš se už chovat slušně v tom autě? Pojď sem. Tak ty mi budeš střižát do tebe obučkem? Pojď sem, ty. Pojď sem, vole. Pojď sem, já ti dám jednu. Tak to se nemyslíš vážně. Tady budeš, a tady zůstaneš ležet. Lak? Tak. Musíme zavolat Lestrovi, Jirko. Teď. Kámo, já ti říkám, ty servery na tom YouTube jsou nějaký podělaný. Jakože. Je to fakt? Vlastně, že to občas trošku lagne. No, ne, ale... fakt, ale jako to prostě je YouTubem jako. On mi teďka mění, jo, všechno. Aby no, to s tím prostě bohužel jako by Jirka nic ne... O, čo, baby? S tím prostě říkáš, oh čau baby. Oh čau baby, ahoj. Ježiš, ty jsi, ježišmarja. No super, tyjo, tady člověk nemůže jít ani na silnici, jo, netka zabijou. Myslíš, že to bylo kvůli tomu, že jsi byl na silnici? Vážně si myslíš, že to zabili kvůli tomu, že to bylo na silnici, nebo že Pedro střílel z auta? To bylo kvůli tomu, že jsem tady zastřelil tu paní, kterou jsem si myslel, že je hezká a nebyla. To máte za to. Ježiši Lester, zvedni tu Lester, ještě potřebuju. Že za mnou běháte s obuškama. Černýma, velkýma a... Prostě se mě snažíte zmátit. Hej chlapi, přivolám nám helikoptéru, jo? Jo. Zatím se zbavte... Zatím se zbavte toho... policajtu. Já jsem v pohodě, po mně už nejdou. Po mně jo. What can I do for you? Tak zavolej. Haló. Nic. Pětičko? No. Odvez mě do bezpečí. Já si srandu, ne. Teďka po mě jdou taky. Odvez mě do bezpečí, onem. Já ti zaplatím ti. Jeď. Jak mi zaplatím, když tady jdu dávat peníze? Kde je Jiřina? Au! Ne! To je takový siviňák, ten on mě jenom je gamer, ale mě šikanuje. Tady jsem. No, mám ale dvě hvězdičky kvůli Pedrovi, no. To je si v pohodě, já mám 3.
Tak já se zabiju. Dívejte na to. Jirko běžel spacifikovat, Pedro tam běží vzadu. Ne, pojď sem. Já už jsem mrtvý za chvíli. Tak. Dobrý, já jsem ready. To byl on, chlapi, to byl on. On to může. Hele, beru helikoptéru. To asi těžko tam. Nebouchni! To bylo ale... To byla moje ochránka, kámo. Ona byla tak... takový kousek nad zemí, ale kdyby to nevzala tím zadním koncem o ohranu toho mostu, tak by to bylo super. A nebo chlapi. Hele, letí mi helikoptera, gamere, nesej mi jo, prosím. Zbav se policajtu a letíme na pašeráky. Pedro, přijď sem. Já už tam jdu. Přepínám. You scumbag. Tak pojď ty helikoptéra. Kámo, kde to jsem? Hej, teď se dá normálně to. Já jsem na stadionu. Běžeckým. Pojďte ke mně, hoši. Já bych rád vydešenou. Dáme závody. Nezabil mě teďka ty policajti, že ne? Nezabil proč po tě střílí? Proč po tobě střílí? Protože jsem zastřelil toho pilota. Gimre, naberu tě na stadionu. No počkej, já jsem tady byl taky. Kde seš? No tady hned po tebou. Tak pojďte dolů, pojďte skočit dolů na ten stadion, tady vás naberu, pojďte, letíme pryč. Tak jo. Už mě hlásili tam ti pašeráci nám. Já tady jsem. Tam jsou. Pojďte, pojďte. Už jdou po nás ti policajti. Počkat, musíme ale pojď. Zamést stopy ne, za sebou. Ne, Gimre, nastup, už jdou policajti. Hlavně to neodbouchávej teďka, nebo to odbouchnej toho helikoptéru. Já vím, musíme zamést stopy. Už po mě střílí, pojďte. Rychle, rychle. Hej, jo, protože jsem ho sejmul, ty krásy dostal. Tak, tady máme tady tři hvězdy, super. Tak. Máte všichni padáky? No, já ne, ale to nevadí. Ne, to nevadí. Sakra, helikoptéra. Nedá se nic dělat, no. Pedro se střelí. No tak jo, tak jo. Moment, moment. Nemůžu střílet, je za námo. Snad nás nedoletí, hoši. Letím dobře na Mount Chiliad. Jo. 3200 lidí, wow, všichni vás tady vítáme, zdravím všechny, zdravím všichni, co díváte z záznamu. Pokud jste tady poprvé, tak nezapomeňte dole smáčnout tlačítko subscribe, respektive odebírat, pokud máte v češtině YouTube. A máte tam odkaz i na Gamera a Pedra, se kterýma dneska hraju GTAčko tady. Takže můžete se podívat i na jejich channely a dát i tam odběr. Kluci si budou mít pak radost. Gamer ne. Mluví za ne, sebe, ne? Ne, Gamer taky. One. Pašeráci on the street. Do copy? You're 1, 2, 3. Hej, ale už nemáme hvězdy, dobrý, tak jo. Tak teď se konečně můžeme naplno věnovat pašeráku. Máte ten padák nebo ne, když dáte tabulátor? Nemám padák, já podle mě nemám padák. Nemám. Mám jenom samý zbraně. Fakt jo, nemáš padák. Jo, nemám padák. No, tak buď ještě země lehká. No jo, pojde. Gamer, jak jsi na tom ty s padákem? No. Špatně. Tak to musíš říct za mě, jo? Jo. Já tam zatím pojedu omrknout. Tak skákej. Ještě vydrž. Vemeš to za mě, jo? Jo. Ne! Proč jsi skočil, Gamer? Ježišmarja. Proč Gamer vyskočil? Nic, Pedro. Ne, počkej, jak tam přistáň. Pedro, zkus vyskočit tady, to už bys měl přežít tohle. Jo, to nepřežiju ani náhodou. Měl bys to přežít. Ne. To věř mi! Pedro, nechci se tam... Nechci se bát! Dělej li tam dopředu, pak budu někde úplně dole zase. Když umřu tady, tak to aspoň bude... Tady nemůžu nechat helikopter, to bude hrozně nápadný. Jo, pašeráci. Dobrý. Jak to dopadlo, oši. Dobrý, jako. Dobře, Pedro, to ale vypadalo to zvláštně.
Hele, hele. Hej. Nic. Hej, hej. Letím nahoru. Jsou tu. Okej, okay, rozumím. Letím nahoru, vyskakuju, jo? Křížový slovo, tajný slovo je pampeliška. Okej, okay, tak ale vydrž. Ještě ty nové. Bacha, vím další dva pašeráky, co přichází. Tady někdo letí. Mám ho sestřelit? Ne, to jsem já. Hlavně nezapomadu. Ježíš, to je ale krásná pampeliška. Tak dobrý, jsou mrtví. Hajzlové. Počkej, tak počkej na nás, Pedro, ať to vidíme. Teď, počkej, už tam ty dva už jsou down. Já jsem se musel vybít, kámo. Oni tady budou noví, ale hezký počasí. Všechno bude v pohodě. Kde jsou další dva? Jirko, přistaň tady, jak jsem. Kde jsi ještě? Já tě nevidím. Vlevo. Ale tady někdo utíká. Jirko, tak to bylo hodně vtipný. Tak to jsi měl vidět z mýho pohledu tohle. Jak jsi úplně letěl na pálstvo do té zdi. Ach jo. Pedro, myslím si, že tě budeme muset zaškolit. Normálně tady utíkal jeden pašerák a ty jsi o něm vůbec nevěděl. No počkej, promiň, pašeráky jsem vynalez já. Takže já zaškolím tebe, chlapče, to nebyl pašerák. To byl přivlečený no, turista za pašeráka. Pokud si správně pamatuju, tak ty jste i na hlavním lovu pašerák vůbec nebyl, takže uklidíme se. Kde utíkal pašerák? Tady? No, utíkal. A zabil se jim Muzo? No jasně, no, protože tak... nejsem žádný amatér, že jo? Jo. Počkej, nahoře budu, pojďte nahoře. Nahoře. Go. Tady někde musí být. Hele, já jsem tady... Hele, počkej. Tady je, tady. Počkej, já ho nevidím. Neměř na něj. Gamezy, ne! Mám ho na mužce. Bachače nevidí, bachače nevidí. Tak můžeš, Pedro, běž za ním. Dobrý den. Mám ho na mužce. Dobrý den. To je on! Bojí, Pedro. On tě poznal, kámo. No ne, Gamezy ho vyplašil. Petro, poznal tě. Počkej, uhni. Ti dám uhni, tě střelím u nohy. Parchanty. Jsou tady nějací? Tahle je moje práce. Dobře. Ale chválíme. A tahle dole ještě bude někde jeden. Pašerák. No. Gamer, ty vypadáš přesně jak dealer. Takhle? Jo. Takhle přesně jak jsi oblečený, tak jsi jak dealer. Jo? Ne. Ty budeš první líny, ty budeš kontaktovat pašeráky. Můžeš tam jít prostě, jasný? Dobře, tak, hele, chlapi, pojďte sem. Já jsem se nakupující, ne? Porada. No, když jsi nakupující, no, právě. No. Nakupuješ jako na rýl. Pojďte se. Od pašeráku, ne? Počkej, já si prohlížím tady ten obrázek. Takže. Hej, ty? Jirko, mě bolí bříško. Hej, kámo, mě bolí bříško. Co tě bolí bříško? Já nevím, aby to nebyl ten paleček. Já nevím, mě bolí hrozně bříško. Hej, ty. No a co? Slyšíš mě? Jo. Takže ty budeš jako druhej. Ale nesmíš na ně mířit tady tou zbraní, jo? Jo, by se lekli, jo? Hej, ty tam vzadu, co se převlíkáš? Je vedro, ne? Počkej. Gamere, pojď sem. Je vedro. Hej, ty půjdeš první. A víš, jaký je tady znak pro pašeráky? Jestli nemají nějaký... Gamere, ale to mě... Gamere, víš, co myslím? No. OK, tak jo. Hoši, jdeme na to, pojďte. Salut. Promiň. Tamhle budou určitě pašeráci, pojďte. Čím si zapnu ty speciální tyhle ty pokyny? Kapslokem, no, M-kem. Už to mám. Tady Orel. Nebo já budu královna, já mám krycí jméno královna. Nemůžeš mít krycí jméno královna, to už je zabraný. Kdo má královna? No já to mám, taky. Jak taky? Hej, tady Orel, vidím pašeráka, okamžitě potřebuju první návnadu, gamer, okamžitě první návnadu, na jihu, přichází z jihu, gamere. Jo, už běžím. Ale kruč zadkem pořádně, ať si tě všimne, kruč zadkem hodně. Hej, já dám se na mušku. Hej, já na něj kámo skočím, tady jste? Ze zhora. Hoši, kde? Na jihu, dole. Přichází na jihu, kde má plný baťuch drog, protože jde hrozně pomalu, kámo. Ne, tady, dále dole. Gamer. Běž za ním, tam je, počkej, jdu tam běž za ním, běž za ním, a zeptej se, jestli nemá nějak... Ticho, tajně! Já jdu, kdyby náhodou chtěl utíkat nahoru, jo. Okej. Okay. Pedro, zeptej se, jestli co má. Pane, pomoc. Proč utíká? Proč utíká? To si dáte sranu. No, to je ono. Tak jsem tady, kde? No, je, on tady, žije. Musel jsem ho, to je jedno. Hej, spadly tady drogy, vzal jsem je. Hoši, nahoře,
Tady Orel, připínám. Nahoře jsou. Jsou nahoře dva pašeráci. Dva podezřelí nahoře. U praporu? Přepínám, dva podezřelí u praporu, dva podezřelí hoši, u praporu. Hoši, já si myslím, že bychom to měli vyřídit ručně. Hoši, nahoře u vyhlídky, dva pašeráci nahoře u vyhlídky. Potřebuji od vás zjistit. A jeden kouří, to budou určitě pašeráci, se mají malý batohy, ale budou to určitě pašeráci. Běžte to omrknout, chlapi, a jakmile heslo pán Peliška máme na mužce. Petro, pojďme spolu. Já ti budu dělat, jakoby to, jo, zrcadlo. Jo. Hlavně ne, nemyšte. A hlavně Gamere, tajný signál. Zeptej si jich, jestli mají, víš co myslím. Počkej. Hele, kuky. Já si dobrý den, kontrola, dobrý den. Čau hoší. Počkej, Gamer, no. Počkej, musím nejdřív se s ním musíš spřátelit. To je hit, co? Na to napijem trošku. Gamer, zeptej si jich, jestli nemají. Hele, nemáš takový to... Počkej, Pedro, pozor, nevidím. Ukáž ještě, ještě jenom ukáž, nevěděl jsem nic. Počkej, já se bavím s tímhle týpka nalevo. Hele, nemáš takový to, víš co myslím? Jirko, rozumíš? Pal, Jirko, pal, rozumíš? Pal. Rozumíš mi? Papeliška, rozumíš mi? Mrtvej. Tady ten ještě určitě, počkej, tamhle jsou ještě další, počkej, pojď. Gimři, pojď tamhle. Přesouvám se, tady jsou další. Pozvám si pojď. Pozici blíž. Pojď, Gimři, pojď za mnou. Pozvám pozici blíž. Vidím je, máme na mužce. Můžete k ním přistoupit. Mám takový pocit, že chytá signál. Pan Peliška! Počkej, ne! Pedro, ne! Takhle se to nedělá. Ne, utekl mi! Ne, kámo! Kde je ten hajzl? Jo, dobrý. Pedro, ty to neumíš. Ale jo, počkej, musíme najít počkej, další. Počkej, vydrž. Tohle nám tady je kutáli, normálně tady je normálně hnízdo pašeráků. To bylo hezký, to mě bavilo. Ježiš, tady je hnízdo krát... pašeráků, kde? No, tak se podívejte, tady kolik jsme tady toho vystřílili, že jo? Hej hoši, počkejte, tohle nám nebude nikdo věřit. To samý pašeráci. Počkej. Vyfoť to, Jorko. Počkejte, pojďte sem. To mi nebude nikdo věřit. Vyfoť to. To mi nebude nikdo věřit. Jak už jsme dneska vedli dobrou práci. Počkej, já zasalutuju. Já tam chci být taky, ale. Počkej, já zasalutuju. Neboj, dáme selfie? Ne, řekni až to. No tady. Řekni až budeš fotit. Ale ty fotíš Pedra, nefoť Pedra. Ne, tady, chceš tam vidět. Pak já. Jo. A já? A já ne, tam jsem. Ne, Pedro tam není. No, to je dobře. Takhle tak. No. Tak Pedro, otevřel. Můžeme? Tak, můžeme? Ty tam nejsi vidět. A ty řekneš 3, 2, 1, teď. Ty tam nejseš vidět. A na teď to vyfotíš. Jo, ale běž pojď blíž ke mně. Gamere, pojď blíž ke mně, nejseš tam vidět. Jsem u tebe. Ne, víc doprava, ještě. Ne, teď seš hrozně blízko, běž dál, jak je Pedro. Tak, teď se otoč. Otoč se. Počkej, teď nejsi. Tak. No, jste ready? Jo. 3, 2, 1, teď. Ach jo. Save to the gallery, ok, dobrá práce, tak to bysme měli. Tak. Ne. Ještě si to musím, no, to radši nechám bejt. Samozřejmě normálně se lidi nezabijí, jo, tohle jsou pašeráci, jako ty prostě. Přesně, jako to, jako my jsme se nedovolili zabíjet jako normální lidi, ale si tohle to jsou fakt hajzly pašerácký. Pitičko? No. Dobrý den, tady Orel. Jak to dneska jde, pane? Ale jo, tak klasický pátek, no. Na dílka jako vždycky. Real Pedro's Game. Co jsem proved? Hej, vy! Haló? Vojne. No. Alebo ne. Dobrý den, zdravím vás. Vojne. Dobrý den. Musím vás pochválit, dneska to byla fakt super práce s tím kladívkem. Jo. Příště, díky, stejně tak. Díky, Astra. Pane, kdykoliv, pane. Na shledanou. Jsi něco skřípnul, ne, Pedro? Spadl, skočil dolů. Ne. Tak. Hele, hoši, já asi už musím nějaký. Já už taky musím. Ty už taky končíš, okej. To ukončíme. Pašeráků jsme nás zbavili, už teď ani nejsou. Takže já si myslím, že by to bohatě stačilo, já to jenom přepnu tady na úvod. Tak, a jsme vidět.
OK, doufám, že se vám tenhle stream líbil. Je tady 3300 lidí, takže nejvíc, co tady bylo za celý stream, takže jsem rád, že jste přibývali a ne ubývali. Díky moc, že jste přišli a že jste tady byli s náma alespoň chvilku. Gamer, můžeš toho nechat, prosím tě. Tohle je fakt nechutný. Pojďte si dát kámenuší papír na závěr. Pedro, Gamer, pojďte taky. Jestli vyhrajete. Musím se snažit. Kámen, nůžky, papír, teď. Papír. Nůžky. Papír. Petr vyhrál. Yes! Amatér. Amatér. No nic, každopádně, děkuji, že jste tady byli, děkuji všem, co jste se dívali třeba ze záznamu. Odkaz na Pedrův a Gamerův kanál, znovu odpakuju, máte dole v popisku videa. Odkazy na mě a na mý sociální sítě, který používám, máte tady takhle vedle mé hlavy, tady takhle najdete. A já se na vás budu u nějakého třeba dalšího GTAčka nebo nějaké další hry. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj dá! Mějte se hezky, ahoj! Čau, ahoj!